Ať už se vám to líbí nebo ne, tak možná někdy v životě narazíte na někoho, se kterým budete mít úplně totálně odlišný názory. No a možná dneska tou osobou budu já. Čus lidi, já vás vítám u dalšího videjka a dneska se společně podíváme na moje nepopulární názory. Tohleto videjko dělám úplně totálně poprvé v životě a asi bych ani nikdy nečekal, že ho nikdy budu dělat. Nicméně ale dneska se tady rozpovídám o mých názorech takový, jak já je vidím a zároveň který pro někoho z vás možná budou docela dost nepopulární anebo hůř, úplně totálně vás to naštve. Nebudu to tady vůbec nějak na začátku vůbec obkecávat, prostě myslím si, že ten content znáte a ještě předtím, než se o to vrhnem, tak samozřejmě budu budoucí mega rád, když mi hodíš na toto videjko like, ba i líp, třeba mi hodíš follow na Instagram, kde zároveň v nejbližší době budu dávat příspěvek na storíčko, kde se budu ptát na vaše nepopulární názory. Takže jestli chceš být součástí mýho dalšího videjka s nepopulárníma názorama, stačí, když mi hodíš follow a když tak mi potom tam napíšeš nějaký svůj nepopulární názor. Nic, nebudem to zdržovat, jde se o to jistotně vrhnout. A začneme tou úplně pro mě nejvíc nechápovou věcí. A to konkrétně to, že nesnáším fotbal. Jakože znám docela dost lidí, kteří taky nemají rádi fotbal, čau infere, ale zároveň znám milionkrát víc lidí, kteří v podstatě ho úplně totálně zbožňujou. Já nevím, pro mě je fotbal hra úplně totálně dementní, já nevím, jak to může být tak populární. Pokud jste viděli moje videjko o sportech, který vyšlo nejméně minimálně 2 měsíce dozadu, bych řekl, tak tam víte, že jsem měl jakoby zkušenost s fotbalem, že jsem na něj jako malej chodil a taky zároveň možná i proč mě jako tolik nebaví. Ale jako vůbec celkově, prostě i koukat na fotbal, všechno, co je spojené s fotbalem, mně prostě přijde jako úplně dementní věc, já nevím, nemám rád fotbal. Tečka. Přesunem se k druhému bodu a to je to, že nemám rád Big Bang Theory. Konkrétně v češtině teorie velkého třesku. Kámo, mně přijde ten seriál úplně totálně dementní. Vždycky, když zrovna vidím, že má být teorie velkého třesku v televizi, a nebo kdyby náhodou, tak prostě třeba je to přímo přede mnou zapnutý, tak většinou prostě u toho jenom sedím, čumím do blba a vůbec se tomu nesměju. Přičemž většinou ostatní se tomu úplně totálně v pohodě smějí, úplně jako a já pé. Co je to tak vtipnýho? Znám opravdu spoustu lidí, co mají ten seriál jako fakt v lásce, mají ho rádi, ale já nevím, já se přijdu jak ty kráso vždycky pátý kolo uvozu, protože kámo, mně to přijde opět dementní. Třetí nepopulární názor je to, že nemám rád vodu, nebo jakože vodu, chápeme se, prostě nemám rád čistou vodu, nebo nepřijde mi, že by byla prostě tak strašně dobrá. Vím, že existuje spousta lidí, co nepije slazený vody, nemají rádi alkohol, věci a pijou prostě čistě jenom vodu pramenitou, nebo dejme tomu třeba jemně perlivou. A přesně takovýhle lidi já úplně totálně nechápu. Jakože přiznám se, vím, že jsem si před, dejme tomu možná 2-3 měsíce zpátky, koupil balík prostě 6 PET lahví čistý balený vody. Říkal jsem si, kámo, přece to nemůže být tak těžký, přece co na tom je tak těžkýho, prostě pít jenom vodu. Pojď, kámo, prostě vydržíš to, nebudeš pít žádný slazený vody. A já nevím, už kámo, po tom jednom dni prostě taky to jako že prostě je hnusná, já nevím. Čtvrtý bod a tady asi naštvu docela dost hodně lidí, kteří i třeba znám, anebo ne úplně jako že naštvu, ale nechápu lidi, co si kupujou totálně předražené věci. Tím mám na mysli třeba předražené oblečení, který prostě většinou vypadá úplně strašně, jako třeba značky, které jsou třeba Gucci a takovýhle blbosti, já nevím. Nebo Supreme, vím, že je jedna z takových těch značek, co totálně nechápu, jak se někdo může kupovat. Nebo například předražený boty, kámo, prostě na féra třeba Nike nějaký, víme tomu, speciální edice bot, který prostě stojí třeba 15 000. Proč? A ještě nejhorší je na tom to, že mě se ani ty boty většinou nelíbí. Já si prostě říkám, kámo, díky to úplně odporný, abych si to na sebe nevzal. Jak to někdo může koupit a dát za to tolik peněz? Nebo jak už jsem mluvil třeba o Gucci, jo, třeba viděl jsem boty od Gucci, kámo, za 40 nebo 50 tisíc. Jaký normální člověk by si tohoto koupil? Já to třeba nechápu. A ještě k tomu byly zase znova, říkám, ty boty byly úplně totálně hnusný. Prostě reálně nechápu ten význam téhle věci, že si prostě koupíš úplně
totálně předražené věci a kámo, pak to na sobě nosíš, jo, kámo, vidíš, jak jsem bohatý. Já nevím, prostě nejsem na tohleto. Reálně mě stačí si prostě koupit boty, já nevím, za 1200, úplně taková pohodička, jedny boty na sezónu, pohoda, ne třeba na dvě sezóny, prostě neřeším a nevím, proč bych za to měl utrácet takovýhle prachy. Pátý nepopulární názor, který opravdu teďko z vás hodně asi si řekne, že kámo, já nejsem normální. Nesnáším tatárku nebo hořtici, kámo, já totálně nechápu, jak to někomu může chutnat. Hořtici třeba bude i většina z vás třeba nějak plus minus chápat, ale tatárku, kámo, tu úplně totálně nesnáším. A co se týče tý hořtice, tak nesnáším i tu její prostě ten smrad tý hořtice, abych se vždycky zeblil. Šestý nepopulární názor, a to podle mě docela dost z vás naštvu, je to, že úplně totálně brutálně nesnáším Imagine Dragons. Mám na mysli hudební skupinu, jenom kdyby vám to nedošlo. Kámo, já tu skupinu úplně totálně nesnáším. Kdykoliv jedeme prostě autem, máme tam zaplý rádio a najednou tam prostě v tom rádiu vyšvihnou úplně nejnovější pecku od Imagine Dragons. Reálně, kámo, instantně dávám prostě jiný rádio, skipuju to. Prostě já nesnáším. A to mi může potvrdit i Makina, protože vždycky, když začne nějaký ten jejich song, tak už vždycky hned skip, další jiný rádio, vždycky vás tomu směje. Nevím prostě, v čem mi to tolik vadí, ale automaticky, když slyším jenom toho zpěváka, tak prostě nemůžu to vystát. A právě taky nechápu ten obří hype okolo téhletý skupiny, protože kámo, já o té skupině slyším úplně všude, ale jak se to někomu může líbit? Sedmý nepopulární názor je to, že nemám rád pivo. Je to takový trošku zvláštní, když jsem Čech, prostě národ plnej pivařů, milovníků piva. Nemám rád prostě pivo. Ani žádný rádlery, žádný nealkoholický piva, ani nic podobného. Vždycky, když se napiju piva, tak mě prostě strašně vadí ta pachuť toho, tý hořkosti, toho, já nevím, jestli to je ten ječmen, nebo já nevím, co to je, ale prostě vždycky mi brutálně vadí ta hořkost na tom jazyku, nebo prostě v krku. A já si vždycky musím potom něčeho jiného napít, protože to prostě bych nevydržel. Dokonce s Makinou jsme teďko nedávno koupili rádler, který je úplně totálně nealkoholický a říkal jsem si, kámo, to by mohlo být dobrý, pojďme to zkusit, tak jsem to ochutnal, jenom trošku jsem to ochutnal, cítil jsem tam tu hořkou, hnusnou pachuť a hned jsem to instantně dal Makině, aby to vypila, protože to jsem nemohl. Osmý nepopulární názor se tak trošičku, střetává to, co bylo teďko s tím předtím, a to konkrétně to, že ani nesnáším kávu. Kámo, jak já úplně totálně nechápu, jak někdo může pít kávu. Jako chápu, že někoho to úplně totálně nakopne, takže tím pádem jako to pije vždycky ráno, aby se prostě probral, ale komu to sakra může chutnat, já to nechápu. Díky, ta káva úplně totálně hnusná a to i když si tam dáte do toho ten cukr, prostě je to odporný. Devátý nepopulární názor bude takový trošičku napůl populární a nebo nepopulární, protože nemám rád diskotéky. Nebo tak trošku jako nechápu ten trend, prostě proč se furt chodí na tu diskotéku, nevím, já jsem na diskotéce byl asi jenom dvakrát v životě. Jo, vím, je to fakt divný říct, že fakt jsem tam byl jenom dvakrát. Obou dvou případech, kdy jsem tam byl, tak jsem se úplně totálně brutálně nudil. A teď si řeknete, kámo, jo, kdyby si zdal třeba panáčka dva, tak by se za chvilku bavil jak sviň. No, ne, nebavil. Já jsem tam i pil, popíjel jsem tam něco a prostě ne. Já nevím, co je na tom tak skvělýho, prostě trsat si tam takhle na muziku. I to mě tam nebaví. Prostě já nevím, nejsem na to. No a jako desátý nepopulární názor mám to, že mám rád cornflaky nebo jakýkoliv jiný prostě takovýhle mysli bez mlíka. Já vím, že jsem v tomto úplně totálně mega divnej, protože vím, že i Makina se nad tím úplně totálně brutálně pozastavovala, že jak si to dokážu představit, že to nemám s mlíkem. Nevím, cornflaky, ciniminis, já nevím, cokoliv všechno možného, prostě jim jenom bez mlíka, má je prostě suchý. A já si zase nedokážu představit, že bych si do toho nalil prostě mlíko, protože vím, že když jsem to jednou ochutnával od Makiny, tak mi to přijde hnusný, protože to mlíko je za prvý studený a za druhý to nemáte vůbec křupavý, právě jak to má být, podle mýho. A je to úplně takový rozblemcaný a já nevím, komu to sakra chutná. Tohle bylo mých 10 nepopulárních názorů, ale mám tady ještě jeden krásný bonusový nepopulární názor. Ten zas bude takový taky jenom napůl nepopulární, protože hodně lidí to právě má stejně. Nicméně, nepopulární názor, v mých letech, když to tak blbě řeknu, bubble tea je celkem dobrý.
Hámo, brutálně to mám rád. By the way, kdybyste se ptali, co v tom mám, tak tam mám bílou broskev a liči a mám tam želé marakuju. Hámo, brutálně dobrý, brutálně. Hodil jsem tohoto taky do nepopulárních názorů, i když to je právě taky něco na půl, všem z toho důvodu, že vím, že hodně lidí na to nadává, že to je prostě hrozně přeslazený a všechno možný, ale mě to chutná. Tohle byly moje nepopulární názory, nebo alespoň malá část nepopulárních názorů. Věřte mi, že mých nepopulárních názorů je extrémně hodně. Takže pokud byste chtěli někdy v budoucnu, abych vám pověděl nějaký moje další nepopulární názory, tak stačí, když hodíte like na toto videjko. Věřte mi, těch názorů se najde extrémně moc, protože no, s docela dost velkou populací v České republice nebo na celém světě, jako s některýma věcma vůbec nesouhlasím. Tak či tak budu moc rád, když toto videjko budeš sdílet, aby jsem věděl, že se vám to fakt brutálně líbilo. Nezapomeň mi hodit follow na Instagramu, aby právě nepřišel možnost být v dalším videjku s nepopulárníma názorama právě od vás. A my se uvidíme, když tak někdy příště u dalšího vlogu. Tak zatím, čus.